tam nejdu. Běž rovně, dá, v klidu, však tady nic není. Tady chvíle čas. Tam bude mami longlet. Já to nedám! Já to nedám! Já jsem Igor, dneska vás vítám u dalšího videa. Dneska si opět zahrajeme Poppy Playtime Chapter 2. No každopádně dneska tady se mnou má dojít ségra, ale já jsem zatoulala a stále nevím, kde je, tak snad ji najdeme. Každopádně pro další Poppy Playtime videa, prosím hned klikej na hoď like na tohle video. Věřím, že tady dáme aspoň 5000, takže prosím hned klikej, když budeš dolů a zmáš jen like. Pojď tam za 3, 2, 1, dej ho tam. No a když budeš dolů to... No a když budeš dělat toho lajku, tak do komentářů mi napiš, že si máš radši Hugio Vugio nebo Mami Longlegs a já ti dám srdíčko na komentář. Taky do konce tohoto roku chci 200 000 odběratelů, takže prosím zmáš jeho krásný červený tlačítko odebírat, aby se stal ikonákem nebo ikonečkou ještě dneska. No a jestli nemáš můj nádherný Icon Family merch, tak ho mi dáme dole v popisku videa nebo vpravo nahoře v kartě. No! Co tady děláš? A co to máš na sobě? Vůbec jsme tenhle úvod neplánovali před natáčením, vůbec to není spoofované. A samozřejmě nezapomeň objednávat! Tak co, Kiki, jsi ready? Jo! Jdeme na to, když půjdeš na Longlex! Ok lidi, takže teďka jsem za kamerou tady tu hru odehrál do nějaký fáze, kde by nás za chvilku měla čekat mami Longlex, jo? Takže jdeme udělat tady tuhle poslední hádanku. Sakra. Tak dobrý, druhý pokus. Easy, teď už jsme to launchili. Takže jo, ok lidi, hele, bereme teďka teda zelenou energii, já už si nepamatuju, jak to bylo, počkat, takhle. Yes, takhle to otevřeš teďka. Jo, a teď je to průchozí. Takže počkej, a teďka vezmeme takto. Takto a bang. Teď by to mělo být, co se stane. O! Spadli jsme, Kiki. Ježíš, tady je tma. Jsi ready, Kiki? Já to neslyším, takže konečně jsem v klidu. Ty jsi tohle klas, ves? Jo. Hele, už je po nás, dívej na ní. Jdu si zahrát. Hide. Jdete! Po, zdravé, Kiki. Smrtli ti něco! Co mu jde? Není mu nic. Tak. Padej. Ok, utíkáme, utíkáme. Kiki, zkusíš si ten boss fight potom i sama? Zkusíš ho zvládnout sama? Já to nechci. Ale jo, dáš to, já ti věřím, já ti věřím. Neboj, to bude dobrý. To bude dobrý, neboj, to zvládneme spolu, ok? Jo. Což silná, pojď Kiki. Rychle! Ok Kiki, hele, nemáme tady čas ztrácet čas a jdeme dál, jo? Jsem tady s tebou, já už jsem to vyhrál několikrát, takže vím přesně, co mám dělat, takže to zvládneme, ok Kiki? Víš, že tady bude za chvíli mami Longlegs? Jo, víš, že tady bude? No jo. A víš kde, nebo ne? Pamatuješ si to z mýho videa? Jo, tam budeš ještě dál potom. Ty se zdívala na moje video, že jo, jakoby to. Já jsem nevzal tu trofej. Teďka tady máme takovouhle hádanku za chvilku, kterou musíme udělat. A to schválně, jestli tady tohle uhodneš, jo? Pamatuješ si ty barvy, jak mají být, nebo ne? Ne. Nepamatuješ si? Já jsem to viděla u Cookieho. Tak, počkej, takže červená, modrá, zelená, žlutá. Takže červená. Červená je jednička. Červená, modrá, zelená a žlutá. Let's go, Kiki. Takže jo, máme to otevřený. Já už jsem si to nepamatoval, protože on to byla jenom u Cookieho. Bylo i u mě ve videu. Jo, já jsem to teď dělal taky. Ale já jsem to neviděla ten díl. No tak to se stá... Tak a ven! A ven! Teď chci, abys hrála ty. Ne. Neboj, to zvládneš. Kristinko, už jsi dost velká na to, pojď. Teďka lidi, hraje Kristinka, jo? Takže uvidíme, jaký to bude. Já tam nejdu. Ne, nemusíš, musíš, to jinak nejde vyhrát, musíš prostě tam jít. Já tam nejdu. Běž rovně, dá? V klidu, však tady nic není. Tady chvíle čas. Tam bude mami Longlet. Já to nedám! Dobrý. Já to nedám. Takhle se snad v životě neleknám žádný videu. Jsi statečná. Tak, dívej. Já to nechci dělat, protože je to Neboj, já to mám vychytaný, dívej, hele. Takhle půjdeš sem, plaví jde. Tak, a teďka zdrháme zpátky. Ty máš hrozi na vás. Ona je blízko. Dělej! Neboj, nevyhraň. Už? Kiki. Už dobrý? Jo. Můžu? Nice. Ok, dobrý. Tak to jsme zvládli, Kristinko. Máme první část za sebou.
ale za chvilku přijdou o dost těžší části. Tak to nebudu dělat. Teďka musíme tady udělat kolečko, to je taková hádanka. Ale od krve to je. Počkej, hele, teďka to mě to zajímá, jak od krve. Co od krve? No tam to kolečko. A jo, no to myslím, že bylo rezavý. Jo, vidíš, to je taky rezavý. Od krve. Tak Kiki, teďka to nechám na tobě, tohle zvládneš, to je hádanka. Vem tady tenhle zelený. Tak, vem. Tak, a teďka na tohle. Tak, šikula. Let's go, Kiki, zapálila se to. Kristýnko, každopádně, kolik lajků mají lidi dát, aby jsem se natočil nějaký další hororový video? 100 milion. O, ok, lidi, 100 milionů lajků, 100 milionů lajků a natočím s Kristýnkou další video. Takže 100 milionů lajků a bude další video. Jseš ready? Jo. Tak, a tohle nechám opět na tobě. Pojď, to zvládneš. To zvládneš, pojď, já ti věřím. Já tam nejdu. Ne, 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 musíš. To jinak nemůžeme pokračovat. Ale já zase umřu. Tam je mami longlet. Není, není, běž dál. Co to je? Běž dál. Já tam nejdu. Běž, to je v klidu. Dělej, běž, ale musíš udělat. A dolů, tady se stůlej. Ano, rovně běž, rovně běž. Let's go, otoč se, dej myš. Ty jsi to dala, Kiki. Ty jsi to dala, sama. Nice, dobrá práce. Neboj, neboj, to je v pohodě, to je v pohodě. Je mi zase řekni, kdy odejde, jo? Ano, to neotevře. Ne. Ona to neumí. Ne, neumí. No a teďka ale Kristýnko přichází to nejtěžší, takže já to zkusím teďka sám, OK? Jo, jo, ale a potom, já... potom to zkusíš i ty, dobře? Ne, jdeme já na to. Umřu. Neumřeš, jdeme na to. Pim! Tohle nezvládnu. Jdeme na tu ruku. Já vím, kolik je. Kolik? 58! Dobrý, dívej, jak je tady. Zdráme, Kiki. Hop! Dáš to. Ne, já... Já ti budu držet shift, ať sprintíš. Jo. A běž. Nice. Vytáhl ten tryhard. Běž. Tak, dobrý. Odevři dvere. Ečko, mačkej. Já to nedělám! Ty nevíš, že máš mačka, že? Ne. Musíš mačnout tady toto. Já to udělám za tebe, OK? Ale dobrý, zvládla se, jsi šikovná. Tak jo, jdeme na to. Tak, dobrý. Strašný. Jo, dobrý, stíš jsem to. Tak, Kiki, let's go. Protože tam asi dalo. Ty zvuky jsou hrozný, že? Dobrý, neboj, tady jsme v klidu. Tak, teďka ti nechám další část, jo, aby jsi zkusila. Musíš odemčít tyhle dveře, jo, zvládneš to? Tak, musíš otevřít ty dveře, Kiki. Dej tam ruku. Na ty dveře. Yes, a drž. Nesmíš pustit, Kiki. Hlavně nepouštěj. Už je po nás. To za nama. Okej. Dělej, běž tam. Tak. Běž ale, Kiki, běž. Dokáže to. Dal stop. Počkej, dal stop. Tam nevím, jak jsi to udělal, ale dala stop, Kiki. Dobrý? Jdi na ní. Já to slyšel jako slychátka, jak je to nahlas. Ty jsi normálně porazila sama. Co to je? Vidíš to? Co to je? To je pavouk takovej. Ale já to chci vidět, co to je. To je prototyp 1006, Kristýnko. A ona jako zase vyžije? No on jí odtáhl a z ní si složí nový tělo, víš, Kiki? Každopádně, Kristýnko, dobrá práce, ty jsi normálně porazila sama, protože ty jsi zatáhla tu páčku a ty jsi otevřela i ty dveře, takže ty jsi porazila mami Longlegs, Kiki. A Kiki, teďka... Osvoboď Popy, pojď, klikni na ní a máme jí, let's go, dobrá práce, osvobodila z Popy, Kristýnko, máme poslední train code a jdeme na vláček. Kristýnka zabila mami Longlegs, let's já go vím, lidi, to si zaslouží like. Já vím, co je middle. Co? Že musíme jít odejít. Ano, Kiki, angličtinářko, let's go. Tak jo, Kristýnko, teďka zmáčni Ečko, tady, 1, 4, 2, 3, let's go, Kristýnka nastartovala vlak. Tak, tady zatáhni, za tohle. A jedem. Jedeme, Kristýnko! Let's go! A
my jdeme jako pryč? Ano, my jedeme do Playcareu, jedeme do nové lokace, která bude hlavní v Poppy Playtime Chapter 3. No, Kristýnko, teďka už začínáme nabírat rychlost a vypadá to, že vlak s náma vykolejí. Co s tím uděláme, Kiki? Nevím. Co uděláme? Nic, nezabrzdíme. No. Ty brďo. No, tak to zabrzdím. OK, tahám. Oh, držím to, Kiki. Držím to, nejvíc se to můžu držet, držím to, nejvíc se to můžu držet. O ne. Kristýnko? Ne. Vykolejili jsme. Tak jo, Kiki, a to je z chapter 2 úplně všechno. Líbilo se ti to? Jo. Je mami Long Legs dobrá? Bála se si? Jo. Bála se si, okej. Takže okay. Je to. No každopádně lidi, dejte teda like na video, pokud jste další videjka s Kristýnkou a zatím ejhoj. Vykonej sejčky.